Zdar lidi, zdravím vás a vítám u nového videa. Tentokrát nejsme výjimečně na S2, ale na 23, protože jak jste asi mnozí viděli v mém minulém videu, pokud jste ho neviděli, tak zde vpravo nahoře posílám odkaz. Tak jsem si založil stejně jako mnozí z vás postavu asasina. Přiznám se, že otevřeně mě lákalo nejvíc to využívání dvou zbraní najednou. Zatím tady mám sice takovéhle maličké, ale to se brzo změní, protože jsem level 19, to znamená, že už mám odemčené první podzemí. Od levelu 20 myslím už se dostane druhý klíč, tak doufám, že se mi nějaká epická zbraň podaří získat v podzemí. A tím pádem, až budu pak ještě silnější a dám třeba epickou zbraní na 3 staty útok, následně místo toho, aby šel na mě protivník, tak ještě druhou, která bude mít hlavní atribut obratnost, dám útok, tak na to se těším hodně. To mě lákalo nejvíc a to byl ten důvod, bych řekl, proč jsem si asasina založil. Za A, že to byla ta nová rasa, která je tu poprvé od vlastně vzniku šejka, a za B, to využívání dvou zbraní najednou. Založil jsem si ji převčírem, už se teda blížím k levelu 20. Jedna, druhá zbraň. A zas jedna zbraň, kryt, druhá zbraň. Jedna, druhá, kritický zásah. Takže fakt, až budu mít ty epické zbraně, tak už se těším na dvě používání dvou zbraní najednou. A než nám uběhne čas potřebný k dokončení úkolu v hospodě za asasina na S23, tak se vrátíme zde na S2, kde mám Tevia a teďkom velké moje potěšení, protože... Šup, nový level. U 386, respektive od 300, já nevím, 50, to už jde fakt velmi, velmi pomalu, tyto nové levely. No, ale co mě hodně potěšilo, to jsem si schválně na dnešek nechal, klikl jsem do čaroobchodu, sice epic to nebyl, ale okřídleňák a právě za goldy, což mě moc, moc těší, hodiny mě taky těší, protože jak se můžete podívat na moji postavu, máme zde akorát XXL, výdrž a inteligenci a akorát na tu výdrž nám jedna ta, jak se to nazývá, jeden ten slot, jedno místo nám tady schází, máme ho volné, tudíž zde hned využijem ten okřídleňák, ale jelikož už mám 28 000 inteligence, ale jenom 18 000 výdrže, tak tentokrát vrazíme goldy zde do výdrže a hodíme si ten okřídleňák na sebe, ať je výdrž ještě vyšší. A konečně se podíváme na velkou významnou věc v rámci updateu, a to je zde nová škola magie, nové podzemí. Jsme u 5. předchozí podlaží byly viděny také v mém předchozím videu a dáme to do té poloviny, tedy podlaží 10. Tím pádem budu mít půlku školy magie už za sebou, protože podlaží je 20 a když budu u 10., tak dalších 10 mi bude zbývat. Doufám, že se podaří najít nějaký pěkný epic, nějaké drahokamy tady mám, je na inteligenci 652, a za 2 hodiny 13 minut se mi vytěží další, kdyby to byl černý, tak budu moc spokojený. Takže jdem na to 5. Paráda. Ohoho, kosa, no nádherná, ale chybí na ní drahokam. 1958 průměr, kolik mám tady? 2430, aha. Tak to jsem to trošku přechválil, já jsem zapomněl, že zde, teda tady, ne ve stinném světě, jsou ty podlaží ještě lehčí, tudíž když zdolám toho protivníka, a dokončil jsem i úkol na S23. 6 milionů, paráda. Tudíž když sejmu toho protivníka a on má výrazně nižší level než já, což ten předchozí měl,
tak získám epic pouze na stejné úrovni, jako je ten protivník. To znamená, hned si to názorně ukážeme. Drsno Cook je level 287. Tudíž mi může dát epic pro úroveň maximálně 287. Tedy na stejné úrovni, co jsem koupil já ve zbrojírně či čaroobchodě, když jsem byl level 287. Nedá mi na můj level 386, ale na 287. 10 milionů se bude hodit, až to bude sbírat čarodějnice, protože když tady hodíte předmět, který zbývá, tak máte dvojnásobek. Třeba sbírá prsteny. V čaroobchodě bych tenhle ten prsten běžně prodal za 2,5 milionu zlaťáků a zde, když hodím do čarodějnice, tak ho mám za 5 milionů prodaných. Můžete sledovat, kdo to ještě neví. A přibylo mi 5 milionů. A jdem se podívat dále na to podzemí, co furt klikám na ten stínný svět. Polypkokas. Tak zatím pohodička, zatím na to stačíme. Nechal jsem si zde WC, ještě jsme nesplachovali, takže tam hodíme hned tu kosu. Je velmi lákavá, ale za A bez drahokamu, za B je slabá. A já potřebuju, mám nedostatek růžových křišťálů. První vylepšení je bez křišťálů, tím pádem teď za rozebrání bych získal 2106 růžových křišťálů. Ale já si to jednou vylepším, protože kamene mám dost a místo 2106 křišťálů hned získám 2179. Co? Vrať se zítra, proč? Nevadí, tak aspoň nakrmíme mazlíčky. Co doporučuju, asi už víte, perte všechno ovoce do těch posledních, protože čím je ten mazlíček poslednější, tím silnější. Takže já už tu mám jedu hada na úroveň momentálně 110 a má 16,5 milionu života. Milion poškození. To samé tady. Hodíme to do obrotlama. Tuto hodíme do, jak se nazývá, hydroděse. A hned máme za 3 místa volné, tak se půjdeme podívat na to 8., 9. a 10. podzemí. Ty kráso, ten už má 138 milionů životů. Ale furt dává slabý poškození. 545, pěkné, moc pěkné. 9. Jemný obr, to byl Hagrid. A máme zde 10. draka Malfoje. Ale bez drahokamu. O, pěkně jsme se aspoň posunuli v levelu. Tak, ale místo nemáme. Rozebrat už nic nemůžu, to je škoda. Ne. Co, jak to? A to mi najednou šlo, nevadí. Dřevo, paráda, dřevo se hodí. A ještě jsem si nechal schválně na dnešek portál. Má 81%, takže mě celkem trápí. Zkusíme ho sejmout. Super. Výborně, dva kryty. Jo, 69. No neubrali jsme mu moc, ale lepší než nic. No lidi, zkusíme ještě jednou Jana Kladiváře. Ve stinném světě. No, to teda. Byl velmi špatný pokus. Kde pak?
Já se s váma tímto nakonec rozloučím a Assassina si nechám na později, protože jsem zapomněl, že zde, když ještě nemám nějaké to zrcadlo nebo co to je, tak nemůžu do podzemí ani útočit na hráče, když jsem na cestě, tedy plním úkol v hospodě. Musím sehnat nějaké to zrcadlo, pak můžu během hospody navštívit podzemí nebo dát si ten souboj v aréně během plnění úkolu. Nicméně z S2 jsme zdolali tady 10 podlaží, Severus Snape, a viděli jste, že jsem měl velké štěstí na okřídlený pouze za zlaťáky, čili jsme ušetřili houby. Zopakoval jsem nějakých pár tipů k mazlíčkům a tím já se s váma rozloučím. Takže mějte se hezky lidi, ať se vám daří a namakajte si pořádně postavy, když to teď lze. Čus!